Další klenot, už minulý rok a několik ročníků zpětně jsem se tady kochal. 17 startů, právě Škody 1000 MB, tisícovka, předchůdce Poršáka, určitě to jinak nejde. 17 startů, právě Škody 1000 MB, tisícovka, předchůdce Poršáka, určitě to jinak nejde. Ondra Mozola, 17 startů. Takže máme mávání, uvidíme, co stolárna dneska dokáže. Podání nejlepších rukou z pasek Peťa Krajčí, který Jara navigátoruje, ale Peťa Krajčá, to je prostě řidič, jak má být. Oh,